Frčím? Frčím? Frčím nebo? Jo, frčím. Okay. Frčím. Takže, dobrý večer, vážení diváci, nacházíme se v tramvaji pražské městské hromadné dopravy a poznali jsme zde zajímavého člověka, který k nám přijel až z Tyrolska. Frici, řekni nám, jak se tady máš. Ano. Good. Fritz je velice vtipný rakouský turista, který má rád naše město a rád se sem vrací, že jo, Frici? Takhle. Kdy jsi zde byl naposledy? 20 jaren, dva. Je to už hodně dlouho, po válce. Weltkrieg. A po válce. A za války jsi zde byl taky jako turista? Nein. Ne. Ich war ein Soldat. A za války jsem zde byl jako voják. A jako voják myslíš armádu okupující Československo nebo přátelskou spojeneckou? To je těžké, já byl vždycky pro společnou Evropu. To je těžké, já jsem byl vždycky přátelsky zaměřený a pro mír. Ano, takže my Fricovi děkujeme a těšíme se na další náhodné zajímavé návštěvníky v našich tramvajích. No, ale já nejsem to já jsem jako ten nějaký